ale tomu borci jsem vás mu vzpříčila. Nám... Tady je plná budova lidí, kteří to vědí, ale nejsou jako schopní to předat. S těma to začíná teda zkoumat jako solidně. A zase, není to jakoby směrodatný. To znamená, že když neskočíš koncem sezóny 40 na CMJ, tak to neznamená, že nejdeš dál. Protože... Jo, tak jako Prostě jako neudělám reálně. si ten čas No. na to. Prostě. To je jako já to vím, ale že... Ahoj, vítáme vás u nového dílu podcastu Let's Talk About. Dneska je tady s náma Chucky a my za ambasadorský tým Vára a Vára. Krásný. Tak dneska speciální díl s ambasadory Bára a Mára. Speciální dvojice. S tím, že samozřejmě na každém tom altáčku je zmiňujeme, ale i tak si myslím, že by každý z nich se mohl trošičku více představit. To znamená, začneme u dámy, Báry. Báro, zkus nám říct něco o sobě, co děláš teďka, co studuješ, v jaké jsi třeba fázi a trošku něco víc říct o sobě, aby i třeba ti, co chodí pravidelně na altáčko, aby o tobě něco víc věděli. Já studuju 3. ročník kondičního trenéra a momentálně jsem druhou sezónu u Holek na Spartě jako kondiční trenér. A to je tak asi všechno zajímavé o mě. Nebo je to taková moje vlastně jediná náplň, protože nic kromě toho se moc stíhat nedá. Protože ten fotbal sežere vlastně skoro všechno mýho času. A kolikrát teď chodíš na tréninky? Teďka 3krát týdně plus zápas, ale minulou sezónu jsem tam byla až skoro 5krát, jako některý týdny plus zápas. Takže toho jsem se naštěstí zbavila, takže 3krát týdně až. Kolik času tam strávíš? Třeba když tam si ten den, tak jak dlouho tam si, když říkáš, že to je časově náročné, tak prostě jak dlouho, co to znamená? My bychom měli chodit hodinu před tréninkem. 2 hodiny je trénink a většinou ještě půl hodiny po, takže ten jeden trénink je třeba na 3,5 hodiny. S tím, že my trénujeme až v Satelicích, takže tam ještě hodinu jedu, takže mě ten jeden trénink zabere 5,5-6 hodin. Plus jakoby ta příprava samozřejmě na něj. A my to máme ještě udělané tak, že před tím tréninkem chodíme do posilovny, takže trénink začíná v 5, ale já už ve 4:20 už se s těma holkama dole, takže vlastně na tom tréninku jsem ještě díl o tenhle čas. OK. Mára? Ahoj, já jsem Mára. Ne, já jsem... Já jsem taky studentem 3. ročníku, tady na fakultě studuju tělocvik a zeměpis, super kombo. A mimo to jsem kondiční trenér v SK Slavia Praha u U17. Odsedni si. A paradoxně, i když každý trénujeme v jiném klubu, tak v těch Satelicích trénujeme 2krát týdně vlastně jakoby bok po boku. Takže Slavia tam má taky tréninky v Satelicích? Máme tam bohužel jako 17, protože tím, že na Xaverové, kde normálně trénujeme, jsou sice 2 trávy, ale jenom 1 umělka, kde ještě k tomu vlastně trénuje Xaverov jako takovej, tak máme vlastně čas do 5 a musíme se tam vejít Bčko, Cčko, 19 a my, což je logisticky jako šíleně náročný a v pondělí a úterý prostě to padá na nás jako na nejmladší kategorii, to tam trénuje, že musíme jezdit pryč a nejvýhodnější pro nás jsou ty Satelice, které jsou jakoby nejblíž k tomu Xaverovu a ta umělka tam není vůbec špatná, takže jezdíme tam. Oba dva jste ve třeťáku, ale máte rozdílné obory. V čem je rozdíl třeba mezi těmi obory? V rámci obsahu třeba předmětu. V čem vnímáte jako největší rozdíl? Že předpokládám, že se o tom hodně bavíte, třeba o tom, co jste měli za předmět, co jste dělali, nebo tohleto. Tak v čem je největší rozdíl? Třeba TVS, že jo, zaměření na vzdělávání a obor kondiční trenér přímo. PVS má určitě těžší ty požadavky sportovní, že to my máme docela osekaný. Jako praktický. Že to my jsme se na tom kondičáku tolik nadřeli i vzhledem třeba k těm dřívějším zranění, tak prostě nám na gymnastiku udělali docházku a seminárku místo všech praktických, protože si tam někdo asi zavodl nějakou tyč do břicha nebo něco takového. No, kež by do břicha. Nebo nějak takhle to bylo. No, ale neviděl, hodně jsem slyšel, ale ten zápočet, že máš tu tyč a musíš ji přeskočit. Ale tomu borcovi jsem vás mu vzpříčila.
Nevím vůbec. Jako já nevím, jak do toho podcastu můžu být jako zprostý nebo jako to, Nebuď. ale prostě jako na tím teď prostě jako doset. No. No a jako musel mu dělat prostě jako vývod, protože si doset až tolik, že se jako to zarvalo až do střev. Takže prostě si to, no, to jako tak. To jsem vůbec Tak to neslyšel. bylo takhle. No, No, tak takže jsme jsme dělali pak teď se skáče jako přes švihadla, že musí mít nějaký švihadlo a skáče přes švihadlo. Jo, aha. Že ty tyče tady moc tam To je nezáchranu. masakr. Tak to by se nakonec neměl. Takže prakticky započtat teďka otázka k diskuzi, jestli je to dobře nebo špatně. Protože třeba to, co kolikrát vidím i na té výuce, kondiční trenér, a to jsou třeba občas studenti, kteří se neumí absolutně hýbat. Já si nedovedu představit, že ten člověk se třeba dostane k dětem a má něco ukazovat. Za mě ten kondiční trenér musí být jakoby mega komplexní prostě. Jako ta motorika tady jako chybí, no. Takový ty koordinační věci a to, že vím, že jsem to třeba na nějakém zápočtu, nebo že jsem to třeba sama dělala já nějakou koordinační nebo takovouhle jako abecedu, nebo i ty na té svý hodině, když se dělali nějaký atletický drilly, tak to je a v podstatě úplně basic věci, že? Úplně jako základní. A jako ty lidi to prostě viděli před 2 týdnama poprvé. To je mazec. A vzhledem k tomu, že to s nimi nikdo nedělá, my jsme vlastně měli jenom plavání, atletiku, 15 stovku a pak takové věci jako běžný, no, že ani moc po nás jako reálně nechtěli. Vím, že jako TMSka se nadřou jako určitě. No to jo. A teďka, když máš jako toho kondičního trenéra, tak mně přijde, že spousta lidí jako na tom kondičním trenéru přihlásila se na kondičního trenéra, ale víceméně jako nemají ponětí, co to obnáší. A vlastně je tam spousta lidí, kteří jako dělají třeba fitness. Jako. No, jako spousta lidí paradoxně ani cvičit neumí. No, to je další. Což by se třeba měli zápočty z posilování a prostě tam holčina, jako mi přišlo, že byla poprvé jako chtěla cvičit, nebo jako v gymu, že, což je teda jako, že chápu jako, když se dělá třeba s dětma nebo do toho sportu, ale prostě jako jestli neumíš ovládat základní věci v tom gymu, tak to mně přijde už jako, že nemáš jako už ani nad tím jako stavět, nebo jako brát. Tak může se doučit, ale jakoby na druhou stranu. Ale na kondičákovi, že si jako nechodíš do poslouny. No v dnešní době, jako kdybys mě viděl v 23 letech, jako já jsem tragicky úplně na všem, to jako prostě Honza Svoboda, můj spolužák, který teďka je na Důkle zase zpátky, tak ten prostě potvrdí, on mě učil, nebo neučil, ale prostě jako ukazoval mi v podstatě dřev, jako jak má vypadat. Já jsem byl fakt jako úplně tragický, takže ono to jde jako se to doučit, ale srovnejme dobu před, nevím, 10 lety, možná 8 a teď, jako ta dostupnost těch informací. Já třeba nedokážu pochopit, když prostě kondiční trenér tady přijde, přihlásí se, tak už za mě musí mít ponětí o tom tréninku, jako, a v dnešní době, ježiš, těch informací je tolik. A jako, já už třeba od prváku s nima řeším základní pohybový vzor, teďka jak máme pohybovky, nebo jakoby pohybové hry a základy sportovních her, tak znova opakuješ vlastně jako základní pohybové vzory a zase koukají na svatý obrázek. Jak by to v životě neslyšel. A to je úplně základ vlastně. No je. Já třeba, když srovnáme, já jsem měl jako Slávě byl jako na stáži, že jo? A neměl jsem jako svoji kategorii, pendloval jsem 17, 19 a rekondicí. A ta 17 za mě jako furt je prostě rozvojový ročník. Furt to prostě, jako nejdeš na to vyhrát titul. Protože je super, že v 17 vyhraješ jako titul. Neměl bys je. Neměl bys je, ale jako dělá se to. Furt jo. Ale zas na druhou stranu prostě jako ten klub má určitou zodpovědnost. No ne, víš, jakože ty jako potřebuješ výsledky, to je jasné, ale jakože nesmí být prostě jako na sestup nebo prostě spodní polovina tabulky, ale zároveň prostě nemusíš prostě dělat standardky soupeře a přípravy prostě každý pátek. Jo, že zadrbeš tím strašně moc času. Jo, my se prostě na soupeře nepřipravujeme. Prostě pro nás jako je zápas trénink a na mě i ta posila měla být rozvojová furt a ne jakož tam dělat. Jo. Takže my prostě třeba stavím na tom jakože každý trénink prostě všechny pohybový vzory. Pro mě je to prostě strašně důležitý, aby ty kluci prostě měli jako ten komplexní rozvoj. A dáváš to jakoby v každém jednom tréninku dám všechny? Takhle, není to, že bych třeba tam jako nutně dal prostě kyčelní ohyb, že by tam prostě musel být, když jsem dělal třeba stardiálko a takhle, ale mám tam třeba jako cviky, který jakoby z toho kyčelního ohybu třeba vycházejí, jakože
třeba dneska nebudeme dělat prostě jako adielka, ale budeme třeba spírat. Což jakoby jo, taky to je vlastně kyčelní ohyb. Nebo tam máš kyčelní ohyb aspoň třeba jako ve warm-upu. Máme třeba jako podhody, jako z kyčelního ohybu. Jo. No tak jako dívej, jakoby tím, že oba jste z prostředí fotbalu, tak víte, že spoustu věcí prostě vy nemusíte dělat v gymu, protože děláte na hřišti prostě. Takže vlastně jakoby v tom gymu si můžete dovolit v uvozovkách jenom zvedat, protože víte, že on-field si uděláte prostě, já nevím, plyo si můžete udělat on-field, můžete si udělat právě tyhle ty prep věci prostě. Takže spoustu věcí, příklad, nebudu mít nějaký hip hinge v rámci toho tréninku, ale vím, že on-field udělám prostě, já nevím, jenom prostě single cardio třeba. Jo. Okay. Mám to taky tak, ale i tak si myslím, že to je prostě důležité těch chvilku dostat. Jako začátku sezóny jsme byli úplně tragický, co prostě jako udělat ideálku nebo dobrý dřep. Teď prostě, když začínáš nějakou tu fázi, jsi prostě mít jako plný rozsahy, třeba loaded stretch a takhle. V začátku sezóny to bylo úplně strašný, teď to děláme zase třeba nějaký deload. Takže děláme jako plný rozsah, zase prostě loaded stretching, nižší váhy a tak. Ty borci si sednou na paty prostě v pohodě a je to jako, ten progres jsem na to nic na to čuměl. Čekal jsem to, že to bude vlastně stejný, nějak jsem jako, že neaspiroval jsem na to, že to bude lepší. Prostě nebyl ten můj main focus a ty kluci jako... A to přijde samou. Jo, a říkám, nádhera, prostě bomba, víš co? Jo. Až to se těch plných rozsahů třeba jako nedostáváš, sezóně jako pravidelně, ale jenom tím, že to těch jako cpeš, tak nějak jako... Jo, a to jako přesně, přesně, že to jako microdozuješ úplně jinak. Jo. A máš to víceméně v každém tréninku, ale třeba je to fakt 2-3 opakování třeba, ale je to každý trénink, tak furt je to ta frekvence je hrozně důležitá. Jo. Tak je prostě, jako radši udělám 4 gymy, třeba 2 klidně budou jako lehčí, než dělat prostě 2 týdně. Takže máme jako gym každý den. Každý den máme gym. Kromě těch, co jsou volný, jo. A to má ještě k tomu individuál, který si vlastně musí vodit jednou týdně, takže i tak nějakým stavem v tom gymu jako jsou. Jo. Už jenom pro ten návyk vlastně, je to času. A teď mě zajímá třeba, dám srovnání, jo. Minulý týden jsem byl v nějakém novém potenciálním angažmá a dělal jsem si check prostě hráček. A reálně z 12 hráček ani jedna neumí dřep. Jakože dřep jako dřep. No jasně. Protože tam jako u většiny nepoznáš, jestli jde o dřevno nebo hip hinge. Nebo je to klasický prostě takový ten hinge squat. Jo. Mají to stejní kluci? Když třeba jsi říkal, že to bylo jako shity, tak jestli prostě jestli tam bylo reálně omezení v té struktuře, anebo jakoby chyba v coachingu. Protože třeba u mě to byla jenom chyba v coachingu. Všechny za 2 minuty se dostali full range. Jo. Jenom prostě zvolíš správnou variantu. Ale za mě já furt jako půlci týmu musím podkládat paty. Jo. To prostě jako, jo. Nejde to jinak. Pak pár kluků prostě má jako třeba šíleně dlouhý stehna, takže prostě se do toho nedostanou. Ale já jsem měl jako štěstí, že ten předchůdce, co tu kategorii měl přede mnou, to byl taky prostě mladý, docela ambiciozní kluk, který jakoby to koučoval dobře. Jo, třeba neudělali třeba jakoby tolik práce na nějaký jako celkový síle a jakoby v tom fyzičnu, ale v té pohybové stránce. Jo, to foundation prostě úplně jakoby to intro do toho, že už si mohl na to nabavit. Nebylo to perfektní, ale už jenom tím, že ty kluci rostou, tak vlastně nepotřebuješ. Že najednou ti vyletí za 2 týdny, ho třeba nevidíš, kvůli něčemu, on ti vyroste, koukáš se něj takhle a říkáš, ty vole, co žral prostě. A najednou ten jako pohybový se zase úplně něco jiného, protože on s tím tělem neumí pracovat. I všech 17 let to děje, že jo. Takže tak jako půl na půl. Někdy to je ta struktura, někdy to je coaching, někdy to je třeba jenom jako nezájem těch kluků prostě. A přesně to, že třeba ty posky jako narveš každý den, za mě to, že prostě jako to, že nemají zájem, tak když ti vojebou když ti vynechají jednu posilovnu, tak to vlastně nevadí, že ty 3 jako tam mají a nic tam udělají. A hlavně jako ono, nevím, 6-8 týdnů trvá vytvořit návyk a pak už to bude jako samozřejmost vlastně. Už ani na tím nepřemýšlím. A už jim přijde divný, když to není třeba. Jo, to přesně to bylo, z začátku vlastně, zase gym, prostě jako, máme každý den, jaký klub má každý den gym, říkám, tak jako každý vlastně, každý dobrý vlastně, víš co. A teď už vlastně to je normálka, prostě. Já si pamatuju, že když jsi začal trénovat, tak si taky na tom nebyl koordinačně úplně nejlíp. V rámci třeba nějakých těch on-field věcí, jako akceleraci, víš, jako technicky myslím. Jo, technicky, tak to myslím. A
taky si vlastně potvrdil to, že vlastně tím, že to děláš a tím, že se prostě jakoby tomu věnuješ, tak se v tom jako extrémně zlepšil. Yes. A třeba teďka, kdyby jsi měl vybrat a věděl bys, že prostě obsáhneš celý to spektrum, já nevím, ať už je to plavání, gymnastika, atletika, tak jestli bys si šel znova touhletou cestou toho víc jako praktického závěru, anebo jestli bys zvolil tuhle cestu, kterou jde Bára, aniž by třeba o tom věděla, že zvolila tuhletu cestu bez toho praktična. To jo. Vlastně, jako nešel bych na to, jako toho kondičáka, jakýho tady jako máme, bych nešel, furt bych ho nešel, ale zároveň bych nešel na to samý, co jako mám, že tam zase prostě hrozně moc zbytečných věcí, co já jako nevyužiju, i když bych třeba jednou učitel potenciálně jako chtěl být, tak je často třeba nevyužiju, nebo jsou jako navíc, nebo tak. A udělat, kdyby jsme nějaký jako kontrast, nebo jako nějaký prolnutí toho obojeho, tak by to bylo super, že zase jakoby to, co my jsme dostali v té praxi, tak já jsem se jako v té škole nadriloval spoustu věcí, co pak třeba přenáším. Už jste třeba jako najednou osvěta, ty golmani by měli dělat gymnastiku, že jo. Tak víš, co na koho to padne, že jo. Vždycky to padne na mě. A já úplně to je pohoda prostě. Jo, jako, a to si myslím, že obrovský benefit, no jasně, jakoby to je to, proč já furt jako obhajuju tu školu, že prostě ty vlastně v určitých fázích po zranění je třeba dobrý i plavat. A teď ty víš, že prostě ty máš za sebou x hodin plavání, ty umíš naučit motýlka, kraula, prsa, znak. Víš, jak to prostě dělat regrese, víš, jako, co si můžeš dovolit a hlavně to máš vyzkoušený na sobě, že třeba plavat, já nevím, 100 za 2 minuty je prostě OK, dejme tomu, ale za minutu to OK prostě není třeba. Víš, že to máš ošaný, to je za mě jako obrovský benefit toho vlastně toho praktična, protože přesně, jak jsi řekl, ty nevíš kde, prostě ty nebudeš dělat jenom jako tady kondičáka u jednoho sportu prostě. To se může prolínat jako. A teďka si vezmi, že třeba bys šel do basketu. Ale vůbec bys o tom nic nevěděl. To je za mě jako velký benefit tady, no. No, my to máme takhle, že přesně třeba jsem to dělala minulý rok, kdy jsem měla na starosti vlastně u 9, u 11, u 13. A s těma 9 jsem měla hrozný problém, protože prostě tam jako než jsem vymyslela ten trénink pro ty malé holky, kde vlastně ty se snažíš narvat ty pohybové vzory a tyhle věci do těch her, aby je to bavilo, protože ti dají hodně rychle najevo, že je to fakt hodně nebaví. A vlastně oni třeba, nebo obecně ty trenéři prostě chtějí dělat třeba gymnastiku, ale já jakoby vůbec nevím, jak bych jako je učila třeba stojku. Ale ani to není jakoby nějak můj zájem, hrozně mě to nebaví dělat. A hrozně jsem to jakoby dělat nechtěla, protože já bych si tam ani nevzala jakoby 15 holek a šla jsem dělat stojky, když jsem tam sama. Nebo já ani nevím, jakoby, jak metodicky, prostě třeba učit nějaký kotou nebo takhle. Takže od toho jsem dávala pak jako do struce pryč, že jakoby to vůbec není jako záměr a vlastně vůbec nevím, jak bych ty holky jakoby mohla naučit. No a to je super, že to říkáš, protože to je přesně to, co já si myslím, že ten kondiční trénink, že to není jako, že jenom gym a domů, ale fakt musíš mít jako fakt jako široký záběr, prostě musíš mít, bez toho to nejde, jako dnešní den, fakt ne. A jestli někdo ještě dneska trénuje prostě tak, že jakoby chodí jenom do gymu a neřeší jiné věci, tak za mě se nemůže říkat kondiční trenér, prostě sorry, nemůže. To už nejde v dnešní době. Já jako jedinou výhodu mám asi v těch míčových sportech skrz ten volejbal, který jsem hrála 12 let, tak to je aspoň jako jediná taková domena, že se v tom jako chytám a jsem schopná prostě do někoho naučit, nebo prostě obecně jakoby nějaký házecí prostě sporty, cokoliv. Ale jako třeba, kdybych tam se chtěla hrát nějaký florbal nebo něco, tak jako teďka si mě právě třeba někdo ptá, jestli bych nechtěla jít učit tělák. Říká, já to prostě nedám, jako já je naučím volejbal, naučím třeba házet nebo něco, ale jako třeba házenou prostě nebo florbal nebo takhle, já vůbec nevím, co bych s ním dala. Jako po těch metodických stránce. Co, jako kdybys měl třeba teďka házenou? Tak já se jako učit tu házenou, tak jako asi nějakou tu metodickou řadu bych jako dohromady dal. Ale to přesně takový to, jako, že vlastně splním takový to bare minimum, ale jako neudělám ti prostě jako rozvoj v té škole. To prostě jako udělám takový ten, jako, že naučím ten základ, že to představí, jako ten úvod, ale nedám jim tam jako nějaký jako, že bych jako ten jejich level jako extra posunul. Jasně. No, jako, já si myslím, že i tím základem je dost posuneš třeba. Protože jako víme, jak to je. Třeba na školách. No, že už se v
podstatě zakazují vybíjení a tak dále. Takže to nám trošičku jako komplikuje práci, ale jako ve výsledku si myslím, že třeba po absolvování toho TMSK, pokud jsi uvědomělej a už to vnímáš tak, že vlastně vidíš tam ten přesah, tak ti to dá jako docela dost. A nebo minimálně aspoň jako, když to absolvuješ, tak teďka si otevřeš internet a najdeš si i na YouTube třeba nějaký videa a hned ti to prostě trkne. Jo, a už vidíš souvislost. Ve finále třeba jo, přesně to, že vidíš souvislosti a dokážeš vyfiltrovat, jestli to je kravina a nebo není, tak to je za mě to důležitý, protože ty informace jakoby jsou všude, ale takový ten filtr, ten jakoby má málo kdo, že jo, když to slepý kopírování zvládneš, ale pak když na té hodině zjistíš, že to je jako blbost, tak to je blbý, že jo, až zjistíš doma, když to připravuješ, tak to je cajk. Kolikrát se ti stane, že třeba i ta příprava vypadá jako velmi dobře a pak přijdeš a zjistíš, že to není aplikovatelné, to je taky jako další věc. No. Takže, ale musíš za mě tam je obrovsky vidět, kdo je coach a kdo je trenér, protože coach dovede za mě jako v sekundě zareagovat a za mě, ale to nejde bez toho, aniž bys měl nějakou praktickou zkušenost. To nevím, ale teď já si myslím, že třeba už jste oba jako vyskylení v tom coachingu, že byste si dokázali poradit s tou reakcí i v jiném sportu, než je prostě fotbal nebo volejbal v tom případě. Jo, že prostě i kdybyste vedli, já nevím, basket, tak už máte to oko trošičku vytrénovaný v té praxi, že byste dokázali jako velmi dobře jako zareagovat. Nebo aspoň já to tak vnímám. Že jako ty principy budou stejné furt. Jako. Jo, zase jsou to ty principy a třeba to, co tady třeba jako chybí, nevím, jak to máte na kondičáku, ale u nás třeba jako ta biomechanika byla taková jako vlastně jako odfláknutá, nebo víš, bylo to jakože udělaný, ale vlastně zase si řešil ty věci, co jako nevyužiješ. Vlastně to bylo, když tu biomechaniku prošel, ale zase nebylo to vlastně praktický, nebylo to jakože nějakou case study udělat nějaký příklad jako praktický. Ale je ta biomechanika tě hrozně moc, že jenom prostě ti řekne, to píchání, no bolí mě tady, když jsem udělal tohle, a to vlastně stačí si představit tu páku, ten sval, když to spojíš s tou anatomí, tak vlastně jakoby najdeš řešení prostě analogicky, nepotřebuješ mít nadrilovaný, jenom analogicky najdeš řešení a za hlavně 2-3 cviky vymyslíš, co tomu člověku třeba v tu chvíli ulevěj. I kdyby to bylo placebo, což často bývá, tak mu řekneš nějaký věci a on říká, jo, to vlastně fajn, víš co. Jo. Za mě, říkám to i těm trenérům, kteří teďka vlastně jsou prváci, mají vlastně druhý semestr, jim teďka běží, že kdybych znova začínal s tréninkem, nebo se vzdělal v té oblasti, tak začnu brutálně. Fyziologie, anatomie, biomechanika. Jako reálně nic jiného nepotřebujete. Nic jiného nepotřebujete. Jo, jakože, OK, tak biochemika nějaká, dejme tomu. Ale jako nic jiného, jako reálně člověk nepotřebuje. Jako potřebuješ na biochemický úrovni vědět trošičku, co se děje jako s tím tělem. Není to jakoby jenom ta fyziologie, ale za mě i prostě jakoby jaký procesy třeba se dějou v tom těle, si myslím, že jsou důležitý. Jo, ale jakoby zase tam mě jako nepotřebuješ nějak extra do hloubky. Ne, to ne. Tam ti nějaký ten základ stačí, ale třeba v té anatomii a biomechanice tam prostě jako jít do hloubky a řešit to prakticky hlavně. Protože to, se naučíš jako kopu svalů, tak je super, ale pak ti spousta lidí jako vlastně neví, jako přes který kloub třeba vedou. Jo. No a to je to, co jsi říkal vlastně, že ta biomechanika nebyla úplně jako aplikovatelná, to bylo i za nás a tam nebyla ani jako aplikovatelná jako ani v podstatě ta anatomie. No a to nás jako extra. Jako přitom za mě to jsou jako fakt strašně zajímavý předměty. Jako. V momentě, kdy ale se tam udělá ten buy-in, v momentě, kdy se to vysvětlí, když jsem dal ten buy-in, proč to dělat, jak to dělat a tak, aby to mělo nějaký prostě význam. Jo. Za mě i třeba v rámci biomechaniky by se mohla normálně řešit jako gym v úvozovkách, v rámci prostě udělejte tohle, abyste zacílili lentou pozici. Udělejte tohle, abyste zacílili prostě shortou pozici. Udělejte tohleto, abyste měli prostě midrange. Protože to je taky biomechanika v podstatě. Ale aplikované do toho... věci, za který my teď platíme nehorázný peníze. To vlastně tady je plná budova lidí, kteří to vědí, ale nejsou jakoby schopní to předat. Vrátíme se k tvý kategorii. To je VU13, VU12. 12-13 let, to znamená, když to vezmeš třeba z pohledu nějakého vývoje, tak co se děje kolem toho 12-13 věku u těch volek? No, pěkně řáděj. Jako puberta. No, jako s těma to začíná teda zkoumat jako solidně.
ale jako pak hodně rostou, no, jako tam je největší ten biologický věk, že tam je hráčka, která má popas a druhá hráčka, která je vyšší jak já. A prostě to je takový hrozný kontrast, že prostě ta holka jako vypadá, jak kdyby byl prostě 8 a ta druhá, jak kdyby bylo 16. Ale hrajou prostě spolu proti sobě. Takže se tam s ním jako taky musí operovat a hlídat se to. Protože některé holky fakt jakoby nerostou a je to jako problém a řeší se to prostě už jako dál, že ty holky jsou prostě maličké a nerostou. A hlavně v těch vyšších kategoriích je prostě pošlou pryč, prostě jsou malý. Takže jako... A jak se to řeší, když tak nějakou hormonálkou? Jo? Jako mají nějaký, jako chodí k doktorům a jako hlídá se to, ale ještě by měli vyrůst, tak se čeká, no. A jako už se dostal někdo do fázy dostávání nechce třeba? Myslím, že ještě ne. Jsi si dával rozťák, tesťák? No něco, to jako úplně jsem to nezkoumala, ale vím, že tam byla jedna hráčka, ale že ještě se čeká, že by měla ještě vyrůst, no. Nevím, jestli se to řeší stejně u holek, ale já jsem se s tím setkal jednou u kluků, co jsem trénoval na Dukle, to byl taky klučina, který byl taky jako takový jako menší, drobnej. A právě tam už se to dostalo do fáze, kdy opravdu chodil jako na ty injekce a pomohlo mu to. No, já si myslím, že u těch holek se fakt jako ještě čeká, že prostě, že u těch kluků je to takový, si myslím, výrazný, že prostě, že u těch holek je to takový normální, že jsou prostě menší a nečeká se, že prostě budou mít 2 metry. Takže se jakoby ještě čeká, co z toho bude, no. Ale zase ty holky jsou pak třeba hrozně rychlý. Což jako pro ně, jako tak oni jsou si maličký, ale jako jsou to hrozný střely, no. Takže to zase prostě oni v tom souboji jako prostě nevyhrajou, ale zase si utečou, no. Takže to je prostě taky, musí se s nimi jednat trošku jinak, no. Tam je jediná varianta se do toho souboje ani nedostat. No, tak ideálně, aby ten souboj ani nepřišel. To oni jsou většinou, nebo jedna je středačka, druhá je na křídle, no. Tam metá po tom křídle a tam ji nikdo moc neohrozí. Přijdou ti holky 12-13 let, každý rok, jo? A popiš, jak třeba s těma začínáš. V jakém jsou stádiu, v jaký jsou fázi, máš tam výhodu možná trošku, že tam už nějaká příprava předtím je, tak popiš, jakoby, jaký je ten začátek. Já měla výhodu toho, že jak minulý rok jsem měla tu 9, 11 a 13, že jsem si nastavila takový jako baseline pro všechny ty kategorie, takže už vím, že teďka i z té 9, když se bylo poslat do té 11, že už bylo něco umět. A pak vlastně se dosadil konečák i do té 11, do té 9 zvlášť, takže prostě už tam je jakoby nějaký základ a vím, že třeba pod tou kategorií jakoby, že vím, že už přijdou a budou něco jakoby už vědět, ale i tak přijdou jako na větší fotbal a to a je to úplně prostě bílý plátno, to se prostě musí celý začmát. Co znamená ten baseline? To znamená, přijde ti hráčka 12-13 let kategorie a co chceš, aby uměla a co chceš, aby za ty 2 roky, který pravděpodobně s tebou stráví, tak co chceš, aby uměla, když ji předáváš. Řekni, čím začínáš, v podstatě, co je ten check, aby si řekl, jo, tak ta je připravená. A co je ten jakoby výstupní check, kdy si řekneš, jo, tak tahle už je připravená jít o level dál. Tak my začínáme, jako když to vezmu třeba na tu posilovnu, tak ty holky prostě v té posilovně v životě nebyly a vůbec nevědí, oni vůbec za prvý tam začínáme s tím, aby oni uměli pojmenovat to tělo, protože oni třeba nevědí, kdy mají lopatku. Oni nevědí jako kotník, že prostě ti řeknou, že je bolí tam ta kulička dole prostě. Takže to jako začínáme s tím, že jako jak se ty svaly třeba jmenujou, ale už to prostě jakoby do nich, já to do nich jdu i latinsky prostě, protože oni jako ty, co to chtějí, tak si to budou pamatovat, ty, co ne, tak prostě i kdybych jako jim to kreslila na papír, tak je to nezajímá, ale tady je výhoda to, že oni to prostě sasají jak úplně houby a prostě nedáváme proto nějak jako přirovnání, prostě je to hamstring, je to prostě biceps, je to prostě lopatka a takhle. A když tak jen ty latinský názvy říkám jako ze sraby, že oni se jako nechápou, že jsem si to vymyslela. Ale tak tím jako začínáme a pak jedeme klasický ty pohybový vzory, ale prostě do nich to rvu a furt o tom mluvíme při tom tréninku, furt říkáme, ptáme se jich na co to je a teďka po tom půl roce si jako je to schopný fungovat samo na sebe, že
ty holky jakoby věděj a teďka děláme prostě takový hospitace, že vybíráme ty holky a připravují ten trénink sami. Takže teďka jsme měli tenhle týden prostě 2 hráčky a udělali, prostě si zjistili, kolik bude holek, připravili se normálně kruháč a teďka to museli celý předvíst. A ona ti jde ve 12 letech a říká, tak půjdeme rumunský mrtvý tah, je to kyčelní ohyb. A jde a půjdeme tlakis a oni. A já tak my se jí ptáme, a s čím to je? Co to je, jak se to jmenuje? Jestli tak, jak to bylo, nebo jestli to jsou jednoručky. A ona ti takhle odjede to. To je tlak, bude to tlakis jednoručka na lavici a normálně tam stojíš. A 12 je ta holka. Jakože já se snažím o to, aby to jelo samo na sebe. Když tam prostě nebudu, tak to budou schopni jakoby udělat a ten výstup je to, že oni přijdou do té jakoby vyšší kategorie a nikdo nebude muset jako 15 učit, co je dřep. Což prostě, já vím, že třeba s Márou jsme to řešili, že i často ty kluci třeba u něho jakoby nevědějí a prostě tohle já vůbec, co mně přijde, jako, že by ode mě někdo jako šel jakoby dál s tím, že vůbec něco v té poslovně dělal, to mně přijde úplně hrozný. A hlavně ty holky, třeba teďka ta hráčka, ona si ode mě půjčila knížku od Kubika, si chce přečíst, protože my jak tam chodíme, prostě my děláme to prostředí a oni prostě ty, co chtějí, tak si to prostě vezmou. Já jsem tam dala ty koordinační čárty na stěnu, takže prostě když to někdo zavadí, tak si prostě tam udělá sám čárt. Mají tam prostě tablet s hrama na kognici, mají tam ježky na... tam Cognitrain. Ještě ne, jsem zapomněla, že jak se to vydali. Já jsem to ještě jako vlastně... No, teď jsem si na to vzpomněla, jak jsem to viděla. No, ale dám, a já mám teďka hodně rozvitý, takže na tom to teďka trošku stojí, ale jsem třeba vyhlašovala každý den v soutěže, prostě kdo v té hře prostě nazbírá nejvíc bodů, protože oni na tom mobilu jsou furt. Takže prostě jim takhle děláš to prostředí, nebo prostě i a oni, když to tam prostě je, tak oni si to vezmou a použijou to, nebo my tam máme prostě na ně knížky, nebo třeba se Štěpánem Syntezio, když tam chodíme, tak si tam bereme nějaké učení a oni si to prostě listujou, nějaké anatomické věci a takhle. Takže pak fakt ty holky, které do toho jsou natáhlí, taky ve 12 letech vyjmenovají typy svalové kontrakce, což neudělají ani lidi na vysoké škole. No, prostě. to je pravda. Takže prostě spíše to o tom prostředí a nevadí mi pak zadrbat třeba jeden týden tu poslovnu, aby si ty holky udělali. Třeba to stojí úplně za nic, ale prostě je tam i ten morál, že si to třeba nikdo nepřipravil. A normálně jsem mi to nechala vykoupat. Bylo to hrozně nepříjemný pro všechny, hrozně trapný pro ně, protože to vymýšleli na místě, prostě všichni na ně koukali a teď třeba ty holky, které rozumějí tomu, tak ještě do toho rejpali a takhle. A já jsem říkala, tak tady to máš, tak buď se prostě připravíš a prostě chceš se vyhnout tady těm situacím, že prostě to není, že my jim furt budeme servírovat jako to. Tak v podstatě dostáváš do nekomfortní situace. No, furt. Jako vlastně jako by často, no. Jo. No, jako jo, tak mě to, když to dělají oni, tak... Ne. Pak je tam ten obrovský buy-in, obrovský jako chuť o tom vědět a za mě jako i ta edukace je v tom mladém věku, jako proč ne? Jako rozhodně je lepší to vědět, než to nevědět. Jo, tak ono i ty holky, který to jakoby nezajímá, což si myslím, že už jich je fakt málo, protože prostě jako to už, oni i sami vědí, že už to jakoby nějak vypadá a mají z toho radost a už si jakoby, jako přidávají i sami, že oni jdou před tréninkem a jdou za tebou a můžu si jít zkusit dřep a oni si tam dají front track 40 kg si dřepnou v 11 letech a jdou na trénink a prostě se to chtějí zkusit a to je přesně to, že jako vytváříme to prostředí prostě proto, aby jako oni to mohli dělat, aby měli prostě, že to je jako OK, že prostě a jsou taky naučený, mají tu posku prostě před každým tím tréninkem a prostě jedou, no. A musí prostě. To je dobrý. Vstupní, výstupníček u tebe. Kategorie? Jo. Tak jako za prvý jsou tu ty testy, to ten balíček. V kolika letech ti přijdou? Jako mě? V kolika letech tam chodí? Tak ono záleží, že jo. Jako třeba teď tenhle rok mi ta kategorie přišla vlastně u 17, nějaký kluci posunutý, takže 15, 16, některý 15, 16. 17, vlastně dozrávají do těch 17 let. Takže tak je to takový jako... Vlastně jako vlastně docela jo, ale ty kluci mi přijdou, že jsou docela dost napřed. Tím, že na ně dávaná jako docela jako... Takhle, furt mají ty svoje jako puberťácký jako keci, řeči, maníry a takhle.
ale tím, že vlastně na ně dávaná docela velká zodpovědnost už v tom klubu, teď zároveň, že někteří už podepisují smlouvy, mají agenty, tak už si myslím, že někteří jsou jako dost napřed. Máme tam kluky, kteří jsou jako šíleně inteligentní. Ty by jako mohli stát s náma v tom realizáku a jako trénovat s náma. Ještě tím, že jako stylem toho fotbalu, který my hrajeme, jak jsme se dneska bavili, tak ty kluci, co to chápou, to je jako, fakt jako, že se koučou mezi sebou a to je fakt jako bomba tady to. Já tam hrozně rád to, že prostě fakt jako za mě ideální scénář je to, abych na tom tréninku nemusel být. Jakože reálně. Samozřejmě tam chceš být a že ti to baví, ale prostě v každém týmu, co jsem trénoval jako hlavní, tak prostě, nebo jako by tu házenou, že v jiném sportu jsem jako nebyl, jako head, tak vždycky prostě jim říkám, pro mě je nejlepší, abych já třeba utkání vůbec nemusel mluvit. Teď třeba plánujeme, že ty kluky necháme se jako třeba mač odkoučovat sami. Víš, že jako ty prostě budou vybraný kluci a prostě si jako budou koučovat sami zápas, protože třeba sami si udělají trénink, taky občas děláme, nebo to. Super, no. Jo, to, jako, to je dobrý. Prostě fakt je strašně důležitý jim dávat ty kompetence v tomhle protože jako za mě už ta doba, kdy jsi vytvořil nějakou vnitřní motivaci skrz prostě nějakou spontánní aktivitu, to už prostě moc není. Jako. Není, musíme to dělat jako cíleně, takový jako, nechci říkat organizovaný chaos, ale prostě nechat tam jakoby v tomhletom trošičku jako volnou ruku a nemít to furt jako direktivně prostě komušsky, takhle to prostě bude a přesně nejde vlak. Jo? Teďka třeba, nevím, jsem fakt měsíc byl pryč, přijel jsem na trénink, druhý týden, ne, že já třeba jsem určil sestavu, ale řekl jsem jednomu jako z lídrů, on se shodou okolností stavil kapitán, vyber si nejlepší sestavu na oslavení do obrany. A jakože reálně OK, možná bych udělal třeba jednu změnu, ale jako můj pocit je úplně jako druhořadej oproti tomu, jako jak to třeba vnímá ten hráč, protože moc dobře víte, že třeba na tom hřišti ta situace je úplně jiná, než jako z lavičky, z tribuny a potom z videa. Oni často třeba, ty to vidíš z lavičky, že jo, jinak, ale oni to třeba chtějí mít, ačkoliv třeba ty vidíš tu kvalitu jakoby v někom jiném, tak oni ví to, že se třeba navzájem podrží, jsou sehraný a už jenom to hraje hroznou roli, třeba jako, že nemá takovou jako technickou dovednost nebo něco, tak oni mezi sebou to jako vidí třeba jinak a když to funguje, tak vlastně jako proč ne, že jo, to je pak důležitější, než to, jak to vidíš ty z lavice. Vstupní testy. To znamená, jakou baterii testů třeba využíváte? Tím, že máme vlastně Vald, vlastně všechno od Valdu. Teď... Full equip? No vlastně jakoby jo, full equip. Myslím, že teď vlastně se dokupovala druhá sada, což je bomba, že máme vlastně na Edenu jednu pro mládež a pro Ačko a vlastně jako pro nás na Ksaviči pro dorosty druhou, pro Bčko, takže to je super. Tak vlastně testuješ jakoby skoky na deskách, testuješ hamstringy na noteboardu, testuješ adduktory a lejtka na frameu. Teď jsme konečně se nám povedlo nějak rozchodit a dát dokupy jakoby speedgatey, že tak jako blbly, tak jsme to dali jako nějak dokupy a testujeme jako i na gatech. Takže to je vlastně celá... Jaký gatey jste měli před Valdama? Měli jsme Valdy, jako takhle, před Valdama byly nějaký, to jsem tam ještě nebyl, to nevím, co jsem tak máme Valdy, ale minulý rok nějak hrozně jako zlobili. Pak jestli udělali nějaký jako softwarový update nebo něco, ale už to je najednou mnohem lepší. Nebo jestli jsme se s tím prostě naučili pracovat my, možná. Ale takže testujeme jakoby i gatey na Valdech, no s gatama od Valdu a pak mají kluci fyziotesty, které jako teda jsou jen 2krát ročně vlastně na soustředěních. A tak taky si uděláš nějaký obrázek, i když ve finále v tom gymu to jako vidíš, třeba, že vidíš, že ty kluci mají to omezení. A to je asi, kondice, on-field 30-15 IFT, děláme vlastně kondiční test a máme jakoby čipy, takže prostě sleduješ data, sleduješ maximálky jako aktuální, což jako asi to je důležitější. No. 30-15 IFT dělají kategorie pod váma? 16 jo, dál nevím, tam fakt už nemám ten přesah. Že ta 16 je s náma vlastně dost prolnutá, i když tím, že vlastně dorost je na Severově a mládež je na Edenu, tak jsme od sebe jako hrozně rozdělený, ale tím, že ta 16 je k nám přidružená tím, že posouváme si mezi sebou hráče, tak ty ho dělají, pokud vím, to nerad bych kecal, ale mám za to, že jo.
A spodek nevím přímě. Že za mě, že jo, 15 AFT jako neřekl bych, že je nový test, ale rozhodně novější než big test, jo, a tyhle ty testy. A aktuálnější pro A- ten fotbal. Za mě jako nejlepší, co existuje, jako do všech sportů, protože, že jo, on to dělal, že jo, Bušet, asi s někým v kooperaci, ale jakoby on je ten hlavní. Já mám tu knížku, já jsem se koukal na YouTube. Jako 4 čemu. A on vlastně je původem házenkář, nebo hodně pracoval s házenkářema, jo. Pak samozřejmě fotbal, veškeré věci se na to nabalily a vlastně on má 315 AFT pro basket, fotbal a házenou. Jo, to v té aplikaci naklikáš všechno. Jo. A za mě jako je to nejlepší prostě test, který existuje, protože prostě se tam střídají ty vzdálenosti. Yes. To je taky za mě strašně důležité. Rychlost toho intervalu tě roste, máš tam ten odpočinek, ano. tu změnu směru, která je vlastně pro ty sporty všechny jako důležitá. Jo, a změna směru hlavně jakoby na delší vzdálenost. Protože je rozdíl, jestli prostě se rozbíháš na 20 metrů neustále, anebo máš tam je 30, že jo? Jo. Je nebo ne? No, ještě víc jak 30, ještě víc. Teď... Kolik tam je? To jsou 3 úseky, kolik jsou vzdálený? Já jsem takhle. Ještě jakoby k tomu jádru věci. Já jsem 30-15 AFT nikdy nedělal. Je to nejlepší test, který existuje. A nedělal jsem ho z jednoho prostého důvodu, ty potřebuješ udělat familiarizaci. Protože prostě ty první testy jsou vždycky šity prostě. To je jako obzvláště v těch testech, kdy potřebuješ jet all out. Jo, a ještě k tomu vlastně tam máš jakoby, ty dáváš ty žlutý karty, že jo, když ti vlastně, tam máš ty domečky a když ti nedoběhne do toho domečku, dáváš žlutou kartu. A oni potom vlastně, že než si uvědomí, kolik těch žlutých kart můžou mít, že si jim resetujou ty karty, ty musí jsou pak zmatený a říkat, běžíš ty vole, ještě, jo, ano. A znova rozběhnout a už vypadáváš, že jo. Nebo naopak třeba přepálí, říkat, hej kámo, vypad prostě 2 kola zpátky, víš co, on. Neví, říká, ještě můžu, víš co. Musíš si to zkusit za mě 1 až 2krát, než budeš mít prostě nějaký jako reliabilní prostě jako výsledek. Jo? Protože prostě jakmile to neznají, tak fakt dělají se tam tyhle ty faily. No? Jo, je to tak, no. A děláte 505? Rychlou změnu? Nedělali jsme to. Aha. Nějak jsme jako chtěli, ale tím, že pak vlastně jeden náš trenér má 1080, tak jsme to chtěli měřit na tom, pak to nějak nevyšlo a už jsme se k těm testům nedostali. Ale jako je to v plánu, ale zase jako té baterie to ještě jako není. A děláte force velocity profiling i na ten 80? Děláte na tom? Ne, to jako tím, že to má vlastně ten bodec Cčka, Mára Vrablanský, když tak dávám shoutout. A tak prostě jakoby ono otestovat už jenom ten jeden tým, je šíleně na dlouho, že tam vlastně musíš ho předat, udělat tam tu váhu, naklikat to. Ono sice jakoby to fakt jako to prostředí je hrozně jakoby jako family friendly, je to fakt dobrý, ale udělat 3 týmy, 4. Ještě si vezmu, že vlastně musí udělat, já nevím, minimálně 3-4 běhy prostě. Jo, 3-4 běhy, že tam musíš loadovat tu zátěž, takže to fakt to zabere dlouho, že tím zabiješ úplně celý trénink teď v těch kategoriích a aby to nebylo jako testing for the sake of testing, ale aby to bylo využitý, tak to musíš testovat jako opakovaně. A teď si spočítej, kolik s tím jako zabiješ jednotek a mě to vlastně, když to dá na ten poměr, to jako nevyplatí. Mě prostě... Ono sice taky, i když vlastně máme kompletní set od Valdu, tak mám otestovat celý tým na těch 3 jakoby devices. To reálně bys neměl dělat ani v jeden den. No, ale jako zase jako musíme, že jo? No to je další věc, jo? Ale... Fakt jako je to už jako ta nervovka podle mě, kolik uděláte skoků, kolik uděláte prostě sprintů, tohle, prostě to je fakt náročný, no. Jo. A teď vlastně to jakoby musíš nějak, že jo, teď jako uděláš celou tu baterii, zabiješ tím trénink, že ty musíš chodit do školy, mají svoje věci, takže nemůžeš prostě nadržet jako celý den. Taky už únava a tak dále. A teď se že to chceš testovat jak často. Prostě jako no, za mě jakoby to má super jako výhodu třeba v tom, že když pracuješ s jednotlivcem, jo, anebo na rehab. Na rehab je to úplně bomba. Přesně. Ale jakoby do toho týmu je prostě vyspět fakt 10 třeba. Ale z té 17, tím, že já se budu přebírat vlastně ten další rok, doufám nejspíš, tak už chci, aby přesně měli jakoby ten pohybový rozvoj ukončený, takže prostě uměli krásně jakoby všechny pohybové vzory, uměli se v té posilovně chovat, věděli názvosloví, věděli zápis, jak funguje
Takže stoj, přednožný. No, samozřejmě. Ne, všechno angličtina. Já jako funguji na tom, že pokud budu hrát v top týmech v Česku, tak věřím, že za pár let tam jako budou cizinci. A pokud chci hrát ještě někde v zahraničí, tak to pro angličtina. Takže prostě od teď všechno v angličtině. Všechny názvy, všechno angličtina. A takže to musí mít zmáklý. Samozřejmě musí udělat nějaký jako fyzický rozvoj. Takže máme jako srovnávací tabulky třeba podle Bčka. Máme nějaký daný jako hodnoty, které bychom chtěli, aby měli. A zase, není to jakoby směrodatný. To znamená, že když neskočíš koncem sezóny 40 na CMJ, tak to neznamená, že nejdeš dál. Prostě, protože teď třeba vyšla super studie, Kuba Kalus mi právě posílal, třeba jako ohledně rychlosti. Ty třeba tam byly prostě nějaký kategorie a měřili to kontinuálně v nějaký švédský lize. Hráči, co byli třeba v 17 jako super rychlí, tak vlastně ve 20 byli úplně stejně rychlí. Ale borec, co byl v 17 jako totálně pomalej, tak pak v 19 bombově střelil, pak zase stagnoval. Byla tam korelace s PHVčkem? Nevím, upřímně nevím. Jo, protože to bylo zajímavé, protože to je přesně to, proč za mě potřebuješ to PHVčko znát, protože když budu mít borce, který běhá plácnu 100 za 12 a druhýho borce 100 za 12, tak vidím stejný výsledek. Stejně starý jsou. Jo, ale jenom, že když já si udělám to PHVčko a zjistím, že on je už jakoby na celý hodnotě toho PHVčka, tak v podstatě jeho potenciál už jako moc není, zatímco ten druhý bude třeba, nevím, 0,8, 0,75. Takže vím, že vlastně tenhle ten potenciál tohohle atleta je mnohem lepší. Jo. Ale to nevím, ani to neřešíme. Koukni se na to, jestli to můžu ti tu studii i poslat, můžu se na to pak podívat. Ale vlastně jakoby šlo o to, že přesně ten rozvoj jako nelenární a nekontinuální, takže vlastně to může být vlastně v té 19, ve 20 pak úplně jinak. Takže se hodně jako kouká spíš na ten přístup těch hráčů, na kvalitu v tom fotbale a tak no. A jako, samozřejmě, když na to jako nemáš vůbec, když jsi fakt prostě jako úplně jako strašnej, tak samozřejmě hraje roli. Ale v té 17 ještě to není tak, že prostě jako nemáš výsledek fyzický, tak neznamená to, že jdeš jako automaticky pryč. OK. Vy jste teďka v nějaký fázi prostě, dejme tomu, poznávání i jako toho, co vás baví. Pořád ještě doufám, že už to není tak, že prostě už jste jako, nebo že se berete, že jste hotoví. A mě by zajímalo, co je váš cíl a kam směřujete. To by mě zajímalo. Jestli třeba jste zjistili, jo, tak tohle mě prostě naplňuje, tohle chci dělat, chci být do konce života u kategorie U12, nebo VU12, nebo u tebe, jestli tě prostě baví ten development, třeba, anebo jestli vás láká něco jiného. Co je ten cíl? Já paradoxně, jak jsem na Gimplu měla docela jasnou představu o tom, jako co chci dělat, tak se mi to jako čím dál víc jako rozpadá. A jsem teď úplně... Ne, že jsem přesně jako byla na Gimplu, prostě já jsem z malého města a říkala jsem si, OK, tak prostě jdu do Prahy, půjdu na kondičák a furt jsem tam jako měla taky mezi jako fyzio kondičáka, vybrala jsem si toho kondičáka nakonec a říkala jsem si prostě OK, tak prostě půjdu do Sparty, do Slávy, prostě k top klubu a takhle prostě si tady 3 hodiny od Prahy takhle o tom snila jako a pak se mi to jako vlastně všechno povedlo extrémně brzo a tím jakoby, jak už tohle mám splněný, tak vlastně a jakoby jsou další ty možnosti, tak jsem taková, že ve finále vůbec nevím moc jako co se sebou, že v tom furt jakoby tak tápu. Nebo začala mě třeba hrozně, nebo baví mě hodně ty rehabky, protože už jakoby i na tom Gimplu jsem se o to fyzio hodně zajímala, tím, že mám fyzio bratránka, tak jsem k němu chodila, když on si k sobě bral jakoby lidi a hodně jsme spolu jako řešili ty věci. A celý ty 3 roky, co jsem tady, tak jsem furt nad tou fyzio jako přemýšlela. Ale vlastně hrozně odrazuje to, jak se to tady jakoby učí a jak to tady jakoby funguje prostě. Takže je to furt taky jako dvojsečný, ale zároveň to fyzio bez toho, aniž bys to měl vystudovaný, tak to prostě dělat nemůžeš. Takže to je jakoby druhá věc, takže tím s tím furt tak jako ale za jako debatuju. Za mě je obrovský rozdíl, jestli jdeš jako na fyzio nepolíbená, anebo jdeš na fyzio už jako s nějakou knowledge, včetně těch věcí, které prostě se bohužel tady nedozvíš.
ale tu skládačku si prostě můžeš jako udělat. určitě. Jo? Já třeba teďka, co mě hrozně jako štve, jak se začíná plivat prostě na manuálku, jak to není efektivní stravovatelný s placebo. Já nedám na manuálku třeba dopustit. Jo, Prostě určitě. jako sorry, ale ať si říká, kdo chce, co chce. Za mě prostě tu manuálku potřebuješ. I kdyby to bylo placebo, nezapomínáme, že ten pro toho sportovce, který si občas potřebuje lehnout a jenom pohladit, tak to má mnohem větší efekt, než když prostě ty řekneš, ne, pojď, tady studie říkají to, musíme udělat aktivně tohle. To prostě ještě přiléváš benzín do. Jo, jako za mě, OK, zase prostě na to se začal plivat, prostě tady jako samozřejmě ty věci víme, že prostě už jsou třeba trošičku jinak, ale já nejsem úplně fanouškem toho, že prostě fyzio je jakože jenom aktivní, prostě jako fakt ne. A to si myslím, že by ti to mohlo dát jako třeba taky, jako, a není pozdě. Určitě. Není pozdě za mě. No, já jsem jako fakt celý ty 3 roky, co jsem na tom kondičáku ale pak jsem prostě tu přihlášku nepodala, protože to změnili na SCIA. A já teď v tom svém jako denním režimu jako najít čas, kdy jako se budu učit jako zlomky znova a rostliny a takhle. To je prostě jako je to jako těžký, když prostě hrnu hrozně moc věcí jako před sebou, který nemám hotový a ještě se jakoby vynahradí to, abych se šla znova učit jako stavbu věty. Jako. Hnusné na tebe, jo? Ale jestli už teďka řešíš, že prostě nemáš čas na něco. No, já to vím. Co budeš dělat, že budeš mít děti, budeš řešit hypotéku, budeš řešit reálně práci, prostě veškeré věci. Jo, tak jako, prostě neudělám si ten čas na to, prostě. To je jako já to vím, ale že prostě jako ten čas najdeš vždycky. Ten čas fakt najdeš vždycky. No a jako prostě fakt jako není na co čekat, prostě fakt. A jestli to, tak já bych do toho šel, jako fakt, do toho fyzika. No já vím, no, tak já teďka, já vím, jako já to vidím i teďka, jakoby s tím, jak minulý rok jsem tam fyzio neměla, tak jsem si musela prostě hrozně jakoby poradit sama a teďka, jak tam je ten Štěpán, tak prostě on je extrémní hlava a prostě jako učím Fírbach. Takový. Jo, chodí na altáčka, myslím. To znám to jméno. A je přestřelený extrémně, jakoby on má hrozně přesah do toho kondičáctví, takže mě usnadňuje extrémně práce, protože já vím, že mu tu hráčku dám a on mi ji vrátí hotovou. A nemusím jakoby nic a hlavně jako je na té stejné notě, že to je ten fyzio prostě do toho sportu a prostě ví a zná všechny ty kondičácké jako zákonitosti a prostě udělá jim tu manuálku, kterou třeba já se od něho jakoby učím, ale i prostě když tam není, tak ji udělám, ale prostě když tam je, tak to samozřejmě nebo prostě nějaké jako vyšetření, prostě nejsem v tom jako si taky jistá, nebo když ho tam mám, tak ho samozřejmě jako ráda využiju na tom, ale je to hrozná výhoda, když ten fyzio má takovýhle přesah. Pak jsou tam fyzio, který to nemají a je to jako mega mě překvapilo, že třeba s tím z Altisu, ten dvousatý, jestli vám to něco říká. No, tak on jako dělá se jim atletům jenom manuálky. Tak to? Jo. Normálně prostě Boris tam měl problém jakože s flexorem, kyčle, a normálně prostě jako deep tissue, jakože prostě když máš problém s flexorem kyčle nebo prostě něco, tak to musíš fakt jako zajet, jako brutálně, jako hluboko, to není prostě stehno a normálně fakt se ho položil na zem a normálně tam jako dělal, jako docela mazec, no. Ale ne, to nemá vystudovaný podle mě. Nevím, ale už je to fakt jako tak jako brutálně jako... Praktik jak blázen. Jakože musí jít jako tak brutální coaching eye, že ještě to track and field, jo, že prostě fakt to je mazec. Jo, jako třeba ty, že Adam Dobeš je tam na 3 měsíce, já jsem se tam byl podívat, že mě zajímaly pár otázek, co prostě jsem se chtěl zeptat, ať už prostě Stua, anebo Andrase. Ty mi byly zodpovězeny a já nejsem úplně ten člověk, který by chtěl jako řešit do detailu track and field prostě. Mě zajímala jedině kombinace prostě jako jak takový komunikujou, jak řeší třeba load v rámci týdne, když mají někoho prostě jakoby z atletů ze sportovních her, jak to řeší, jak to třeba dávkujou a tohle. To byly v podstatě jako jediné věci, které mě jako zajímaly. Ty mi byly zodpovězeny. Pak jsem chtěl vidět, jak pracují prostě třeba v gymu, to jsem taky viděl. Ale nemůžu tam, jako nechtěl jsem tam strávit tak dlouho, ani nemůžu, ale myslím si, že
když se tak na to dívám zpětně, tak pozorovat toho Stewa a jeho coaching eye, to je prostě Už No, jenom to to je vidět, to je viď? brutál, to je brutál. Teďka má být by the way u Honzíka, musela v Ostravě. Ale? Jo, ale bude to nějaký jakoby, on podle mě bude na konferenci, Mhm. ale je tam zase interní Mhm. workshop s ním. Jo. Tak jsem jako, Mhm. pak jsem napsal Honzíkovi, že bych tam asi jako přijel. Je to jako, Na Stewa určitě. tady- Co taky ty kapacity, stejně byl ten Spellman. Vlastně jako Mm. to je vidět ho jenom, jak Dělá nás si to. koučoval. Mm. Já vím, že je hodně jako se ní odkazoval na Stewa. Mm. Tak dá se vidět, jako je koučovat, Mm. to je... Mm. Jenom to vidět vlastně jako... Já třeba jsem se ještě nedostal od toho listopadu k tomu, že bych si jako prošel ty materiály od toho Spellmana, ale furt žiju z toho, jak jsem ho viděl jako trénovat. Jo. Vlastně fakt jako, myslel jsem si už předtím, že trénuji jako hodně simple, tak jako keep it simple stupid a on ještě víc, jako fakt a drill a fakt je to samý, ale jako úplně perfektně. Fakt jako detaily v základech. Vlastně ty profi atleti, kteří vydělávají víc, než my si dokážeme představit, tak on s nima nejde žádný profi techniky, co vidíš jako na Instagramu nějaký krásy. Jo. On je úplně basic věci, ale jde naprosto vyladěný do detailu. Jo. Jako, Jo. jako fakt, To je bomba. I za ten den, že prostě jakoby tam není nic speciálního v podstatě. Ne. Nic speciálního. Jenom jako důraz na ten detail. A další věc, co jsem třeba řešil, když třeba je nějaký jako technický limit, tak jestli ho budu odstraňovat. Jo, zase, taky. Důležitá věc. Záleží úkol a záleží co. Tak prostě jako nejednoznačná odpověď. To je další věc, co třeba jako jsem se rozhodl, že udělám. Mimo to vlastně jako fyzické testování off-field i on-field. Teď tenhle týden vlastně zrovna točím jako kluky a chci se rozřadit vlastně v těch, ať už to jsou jakoby brzdy, akcel, top speed a časem udělám i změnu směru nějakou, tak se chci rozřadit do nějakých zase těch kvadrantů, nebo je ten kvadrant systém docela jako hezký. A vlastně jako mým cílem není, aby všichni měli perfektní techniku, ale takový ty fakt jako okrajový, co prostě jsou v těch kvadrantech úplně na okrajích, tak trošku střugnu do toho středu, aby vlastně tam hrozilo menší riziko zranění. Jo. Zpátky k té otázce, co Bára zodpověděla, stejná otázka na tebe, to znamená, teď jsi někde a kde chceš být, co je tvůj cíl? Jo, vlastně tím, že už jsem u té 17, tak mi spousta lidí to Slavě 17, tak za pár let Ačko, že jo. A vlastně jako bych tam nechtěl, absolutně. To je prý hrozná politika, byrokracie. A už nemáš tak volnou ruku, ale vlastně ten jako nejvyšší cíl, na který jako aspiruje třeba ta druhá liga u nás, je třeba jako nějaký slavistický Bčko, by bylo úplně nádherný, protože za prvý, jakoby, už to je profi, už jedeš na výsledek, jedeš na prachy, ale furt můžu dělat nějaký development, protože tam furt prostě posunou 18letý kluky klidně u nás. Že u nás jakoby ten posun těch hráčů do těch profi jakoby kategorií od prostě 17, kde v té 17 se snažíš ty kluky naposunout co nejvíc, reálně, aby prostě co nejdřív byli profi. Hráli s dospělejma a prostě, že to tě posune nejvíc. Takže furt ty kluky rozvíjet můžeš, furt ty můžu dělat development v nějakém smyslu a vlastně na tebe jako nepadá taková tíha. Že se tam furt můžeš vyřádit, ale už jako o něco jde. Takový ten zlatý střed, který by mě jako plně bavil. A zároveň jako vidím, že u nás v tom Bčku to jsou šílení profíci všichni. Už fakt jako... To je jako super, že se fakt jako brutálně jako zvedá tohle. Jo. To byla záležitost jenom jednoho manšaftu Ačka, ale teďka už jako prostě fakt se to posílá dál. A ta Česká liga, to... Nevím, jestli bych jako řekl, že to jde nahoru úplně, ale jako určitě se jako srovnala taková ta hranice. Jako už jako není Sparta, Slavie, Plzeň, občas Liberec, ale už jako máš fakt, jo, že Zlín ti zahrál dobře prostě první půlku sezóny. Spousta jiných týmů Jablonec bombovej. A prostě máš, Hradec taky hodně zvednul, jo. A ty týmy prostě jakoby srovnávají tu laťku a nebo tak soutěž jako začíná být mnohem víc kompetitivní, čímž jako roste na atraktivitě, že jo. Souhlas. A to je super. A kdyby se zvedla jako úroveň celkově toho fotbalu u nás, což si myslím, že přijde s tím nástupem těch nových kluků, nových trenérů, tak to za pár let tady můžeme být jako úplně, můžeme se bavit o něčem úplně jiným. I třeba jako z hlediska toho repre, možná. Jo. Ale za mě furt ty potřebuješ to zahraničí srovnání. Jo, za mě určitě. Nepostavíš repre na klucích z české jako ligy, to prostě nejde.
To je málo, to je fakt jako málo, prostě je to v každém sportu. Prostě. Je to v každém sportu. Ty potřebuješ mít tu zahraniční konfrontaci a ty potřebuješ fakt hrát takových zápasů 40 prostě. Jo. Za Ne, tu ne, sezónu. ne, že dáš prostě pět zápasů bez mistru jako Tak, Slávě a tak. potřebuješ hrát víc. No. A teď otázka, jestli, jako samozřejmě chceš mít ty týmy jako v Champions League, ale otázka je, jestli prostě ta prestiž je víc, než třeba odehrát o ligu jako níž, v úvozovkách neříkám třeba konferenčku, ale prostě kolik je těch lig? 3, 4 tam jsou, co se hrajou? Třeba bych kecal, No, nevím. to je jedno, prostě nemusíš hrát první Champions League, Mhm. tu jako No jasně. high, ale můžeš hrát prostě ty nižší ligy a odehrát tam prostě víc utkání. Záleží, co je lepší. Prostě jestli fakt jako by ta konfrontace s těma top týmama, anebo s top týmama, ale ne úplně ta špička, ale odehrát tam třeba víc, No, udržet se tam další dobu. Jo. Ale to záleží hrozně, no. Hmm. Třeba já jako vidím to, co nám ta Champions League dala, že byla ta mládežnická. A to bylo jako top. A vlastně jako ta mládež si tam v té mládežnické lize vedla jako perfektně. To je super. Sice jako nepostoupilo se, ale vlastně to dát jako 5 Arsenalu, víš, jako hrát vlastně vyrovnaně s Interem. Jo. A i to, že potom dostaneš zase 5 od Tottenhamu, je vlastně jako hrozná lekce. S Benficou, kam se na to přijde, pojď se podíval Mourinho. Jako. To jsou kluky mladí, jako výborné zkušenosti. Jo. A oni nezahráli vůbec špatně. Vlastně jako obstáli na výbornou, si myslím. A pak to přesně vidíš jako můj oblíbený příběh, jako teď co se děje, ten vlastně Osky, jako Sulejmany se to zaregistroval, s Benficou dával ty 2 góly, co tam padly, a za odměnu vlastně potom vždycky ty nejlepší strikery nebo ty nejlepší hráče utkání brali na lavičku k Ačku. A protože náhodou se z Boleslaví prostě vedlo jako 4 nebo 3-0, tak ho prostě vzali na 10 minut, na 10 minut plus prodloužení jako do hry. Aha. A my jsme jeli zrovna jako z výjezdu ze Slovenska, měli jsme na to, říkám, ten dá gól prostě. Protože on to vidí prostě. A dal gól, prostě v prodloužení v 93. dával gól na 4-0 nebo na 4-1, nevím, kolik to bylo. Teď hrál celý zápas. Zase ten gól, co padl od Bořela, vlastně jakoby byl vlastně jako nastřelený, připravený od něj, že jo. A to prostě vidíš ty příběhy, co jako... A to je na tomto krásně, ten kluk, který já jsem prostě ještě rok zpátky občas měl jako na rekondici nebo na nějaký trénink. Tady ho vidíš na tom Ačku a jsi vlastně na něj pišnej, protože víš, že třeba on jako zabezpečil tu rodinu v té Africe někde. A mě to úplně vždycky jako hřeje a to je super. Když za mnou přijdou studenti, teďka už jako jsem si vytvořil takovou auru, že už moc nechodí, protože ví, že bakalářky doplňky odmítám, já nemám na to úplně prostor. Tak když někdo přijde a je to prostě jako, buď se s ním znám, anebo je to na nějaké doporučení nebo tohleto, tak se ho ptám, vyber si téma, o kterém dovedeš mluvit hodiny. Teď jak jsi mluvil, tak najednou. Jo. Víš, a to je přesně krásně vidět, že, jakoby, že jsi našel jakoby něco, co tě prostě baví, naplňuje a je to jakoby cítit, že prostě fakt jako tohle je za mě strašně důležité. Najít si něco, o čem můžeš prostě se bavit hodiny a fakt to jako neustále můžeš jakoby se o tom bavit. Což jako zeptejte se třeba vašich spolužáků nebo prostě i obecně, o čem dovedeš mluvit hodiny. Ne každý to má. Ne každý to má, ne každý jakoby ví, co ho vlastně baví. A ve výsledku jako třeba jsem i trošičku jako benevolentnější v určitých věcech, že vím, jak já jsem byl student prostě. A teďka otázka je, samozřejmě byla to moje chyba prostě, jo, ale mě nikdo nedokázal zapálit. Prostě proč to dělat, jo? Prostě to tady přednášky, z toho se naučíte test. Po dopsání testu už člověk ani neví, co tam je, jo. OK, poslední věc. Když dokončíte studium tady, nemyslím bakalářský, ale si plánujete jít na magistra, tak se vám vlastně uvolní určitý prostě čas. Budete mít takové mnohem více času. Jak plánujete s tím časem naložit? Že po té škole se vám fakt jako uleví dost. Jak plánujete s tím časem naložit? To je dobrá otázka.
Já jakoby nejsem furt úplně vyhraněná, tak jako fakt to je prostě v něm, že týden od týdne furt přemýšlím jakoby o tom, prostě vždycky můžu jít třeba do fitka i trénovat, ale jako hrozně mě neláká to představa prostě toho komerčního fitka a prostě už bych chtěla jít do nějakého prostředí jako ve kterém se budu moc vzdělávat s těma ostatníma a už bych tam prostě chtěla u jednoho sousedit s někým, kdo prostě toho ví víc než já a můžu se prostě jako někam tím posouvat, než že bych se zavřela tady do, nevím, do formu a prostě to mě jako fakt jako neláká a tím jako je vůbec nevím, jestli jako do nějaké laborky nebo právě jakoby si rozjedu víc přes to fyzio, nebo jít úplně jakoby k jinému sportu, že prostě je to furt takový, že s tím furt jako pracuju a sama nevím jako moc, kam se teda upíchnu, no. To už mi hodně času. Právě doufám, že budu stát ještě dlouho. Aha, takže doktorát, jo? Tak jestli to půjde, tak... Jo, šla bys na doktorát, jo? Asi jo, jestli to půjde, tak je to furt taková věc, že já tu školu beru, prostě jakmile z ní odejdu, tak už se do ní pravděpodobně jakoby moc nevrátím. A chápu, ale jakoby beru to spíš tak, že když už mám tu možnost, že z toho chci prostě vytřískat, jakoby co půjde, že jako je to mnohem jednodušší teď na magistra, nebo než kdyby šla na něho třeba za 2 roky. Ne, to určitě. A pak prostě jsem taková, že když jsem tomu teď jako otevřená, ten čas jako pro to mám a vlastně mě do té školy vůbec nevadí jako chodit, tak uvidím, kam mě to jako zavede. No. Zas nemůžu říct, že třeba za 4 roky budu ještě v Česku, takže ono jako těžko říct, jestli třeba půjdu na doktorát, když je vlastně vůbec nevím, kde jako může být třeba 0,5 roku, no. Že je to takový, jak se fakt otvírají ty dveře všemu možnému, tak je to těžko říct teda za mě. Co bych dělal s tím volným časem? Aha. Tak jak já bych chtěl z toho týmu, což jako vždycky jsem to chtěl, to je vlastně to, co se mě jako vždycky bavilo prostě. Ačkoliv sám jako jsem nikdy nebyl jako extra týmový jako hráč, nebyl jsem jako v tolika týmových prostředích, tak mě to hrozně baví tam trénovat. A být tam jako třeba profi, tak vlastně i tak znamená, že tam jsi prostě půlku dne. Já už tam trávím prostě od 1 do 6 do půl 7 jakoby trávím na té Slávy. A tu půlku dne jako předtím věnuju třeba té škole, nebo nějakému seberozvoji, nebo něčemu. A teď, když vlastně bych měl třeba tu půlku dne volnou, tak bych to asi vyplňoval přesně nějakým jako fitkem. Ale taky bych vlastně chtěl spadnout nějakého jako komerčního fitka, ale spíš jako do nějakého třeba nějaký uzavřené společnosti, což to zase nevím, jak to funguje, když jsi někde u týmu a být třeba někde jako v nějaký takhle uzavřené společnosti, taky nejde úplně jako kombinovat moc. Takže jako, je to takový jako, víš, jako vlastně nevím, jako nemám nějaký přesný plán, ale chtěl bych něco takovýhleho, no. Protože přece jenom furt ani na takovém levelu, že ten tým by tě jako vydělal na život. Jako peníze tam špatně nejsou, ale prostě není to jako, že neuživí tě to. Třeš jako další věci k tomu, no. Jo. Bohužel, já nevím, kdyby si trénoval v nějakém v uvozovkách komerčním fitku, Form Factory třeba nebo tohleto, tak vlastně si to do jistý míry si to můžeš jako organizovat sám, takže by to dobře šlo skloubit. Ale v momentě, kdy půjdeš jakoby do nějaké organizace, to je jedno, jaká to bude, tak už oni na tebe budou nabalovat věci a prostě budou vyšší nároky. A právě už to pak moc jako nejde skloubit. No. Pak mi přijde, že to hrozně jako vypadá k tomu, že ty vlastně zjistíš, že stejný peníze si vyděláš za 1/3 času, možná i za menší porci času. A právě proto prostě přichází se o ty dobrý lidi, jo. Prostě v tom prostředí, jo. Nemusím chodit daleko, že jo. Prostě Kuba, prostě je extrémní škoda, jo. Protože on s těma holkama jako udělal jako extrémně dobrou práci, jenomže už je jako víceméně oběma nohama vyřek jinde. Ty on-field věci měl prostě jako brutální, nebo má brutální, jo. A hlavně jakoby je to specifický jako do fotbalu. Občas neřízená střela, ale prostě jako tu kvalitu jako furt prostě jako reálně možná bych řekl, že
jeden jako z nejlepších lidí, co fakt jako Hmm. to dělají tady, jako. Určitě, Jako ty určitě. věci, no. A teďka prostě přijdeme od takového člověka, uteče do nějakého jako soukromého sektoru. Prostě co dělat pro to, aby ty lidi tam zůstávali. Zaplatíte. No. Tak jako u nás to je taková, třeba ty peníze, to je prostě taková otázka, jako někdy by nepomáhali rodiče, tak já si tím nezaplatím ani nájem. Přitom jakoby strávím jako šíleně hrozně času tím fotbalem a vlastně ten fotbal jakoby nikdy nekončí. To není, že je trénink pondělí, středa, čtvrtek, ale to každý den s někým mluvíš, každý den s někým voláš, furt něco řešíš, jakoby, že to ten fotbal nekončí jakoby žádný den v tom týdnu. Ale prostě jako já si tím fakt nezaplatím ani nájem, jako no, tak to je prostě, že pak už třeba bych hledala tu druhou možnost kvůli tomu, že prostě až budu mít ten volný čas, tak vlastně musím mít teď nejjednodušší pro mě jako cesta do nějakého komerčního fitka, protože prostě si potřebuji vydělat jako na nějaký jako vyžití, no, že Ta doba prostě... se hrozně změnila za posledních XY let. Hrozně prostě víceméně začínáte zjišťovat, že k tomu, abyste si koupili byt v Praze nebo prostě někde, tak prostě musíte fakt jako vydělávat raketu a i ušetřit raketu, protože fakt to není sranda. Ale zase na druhou stranu na to beru i tak, že já jsem byl zvyklý, když jsem hrál extraligu, tak jsem trénoval 7krát, třeba 8krát týdně i sám a měl jsem za to co? No, to jsme jako taky řešili, že to srovnání, že pro nás jakoby bychom třeba chtěli víc, protože vím, že ty peníze tam někde jakoby jsou a třeba se to jenom prostě rozděluje tak třeba zvláštně, ale my jsme zase třeba jakoby jediný kluby, jako kde ty peníze na ně dostanou. A prostě když šla někam na Duku, tak mě dají 3000 za měsíc a teďka a budeš dělat stejnou práci. Za mě jako není špatný se projít tím, že vlastně jako fakt to děláš jako zadarmo, protože já jsem byl na Dukle 10-11 let a profit placený jsem byl 6 nebo 8 let, možná 8. Jo, a zbytek jako fakt dělá jako za nic více. Tak to je na té Spartě, jako tam, když chodí nějaký stážisti, tak jsou tam prostě minimálně půl roku zadarmo a pak se jako rozhoduje teda, jestli se jim dá aspoň něco, že prostě tam chodí a to. Ale je to takový, že na to všichni nadávají, samozřejmě jako je to prostě takový, ale když tam nejsi ochotný jako zůstat zadarmo a čekáš, že dostaneš nějaký peníze a nebudeš radši pryč, tak prostě... No ale zase na druhou stranu, jako ty stážisti můžou být rádi, že nemusí za to platit. No to určitě, jako to jako to jsou pro, že my se tomu je taky otevřený, že ty lidi vlastně jsou furt potřeba a je vlastně hrozně těžký někoho sehnat. Kolik stojí stáž u toho Stua a Andrease na ty 3 měsíce? Víš, kolik stojí? No. Půl maga, možná. Nic? Ale to je pravda, oni vlastně v Americe ty stáže vlastně jdou za nulu docela. Spellman nám to nabízel když stejně, taky přijdeš, pomáháš za nulu. Pravda. Ale musí tam být brutální selekce. Ale tak my jsme to právě taky měli. A teďka si vezmi, že ty po 2 měsících za nima přijdeš, řekneš, ale už tady jako docela jako 2 měsíce tady funguje, dej mi tady 10 dolarů. Ale vlastně jakoby selekce třeba nám jako Spellman říkal, že hele, přijďte prostě do San Diego. A my jako za nulu, a on, jo? No, na Běšu musíme se ve 3 ráno, to je první věc. A taky ti měsíc neodpoví, že jo? No to je ta věc, ne? Ale on prostě říká, jako, že hele, přijďte, a jako za nulu, a on, jo, za nulu, prostě, ale a říkám, tam musí mít furt plno, ne, hele, prostě ty lidi jako nepřijdou. A on vlastně jako tam není těžký se dostat reálně, jenom prostě člověk, že má jako spoustu jiných povinností, než třeba jako v mém prostředí, já bych tam hrozně chtěl letět, ale nemůžu teďkon v tuhle chvíli jako na 3 týdny sebrat a letět tam. Ale v plánu to je, samozřejmě třeba jako v létě, když se jako pojedou státnice, bakalářka a tak dále, tak bych tam chtěl letět. A nebo pak zase v zimě před draftem. Tak vlastně ten leden únor oni mají jako top. Před draftem je top. Takže to bych tam chtěl jako letět.
chtěl bych tam takhle právě letět třeba v tom lednu příští rok. Jako to je jako určitě super, jako to doporučuji. Mám i dobrý kontakt teďka do Exosu, takže jako to je fakt jako strašně fajn týpek. A mě odpověděl i prostě jako Andreas, jo. Jakože tyjo, jako nechápu to, ale fakt jako oni odpovídají. Já na co jsem mířil s tím Palmerem, že prostě někdy je to takový jako klasický small talk, jasně přijde kdykoliv. No, ale jakože pak mu 100krát píše, že on tě ani neodpoví. Jo, ale prostě jako za mě, jako oni jsou fakt v tomhle tom open, jako hodně. Jsou. A mně přijde, že to většinou vzniká přesně tak z takového rozhovoru, že třeba i ten Štěpán prostě si se potkají tady v Mence na obědě a za měsíc tam byl, protože prostě my ty lidi jakoby potřebujeme a furt i tak, když tam chodí, tak si vybíráš jakoby už taky jakoby někoho, ale my jsme tam třeba někoho schánili, protože nám teďka odjeli 2 kondičačky na Erasmus. A jako nikdo není. A jakoby já jsem předtím, než jsem tam zašla pracovat, jsem žila jako v představě, že tam je nereálný jako se dostat. Ale někdy by kdokoliv napsal a já bych se s ním potkala a věděla, že má jako aspoň něco v hlavě, tak jako zítra přijď. Úplně v klidu. Vlastně jako je to jako líná huba holí neštěstí. Třeba u nás byl se na den podívat Fíla z ambasadorů, prostě napsal v neděli ve středu se šel podívat. Jako není to u každého. Zase jako třeba měl štěstí, když já byl ve Slávě toho půl roku na stáži, zadarmo. Mega zkušeností jsem nabral, tak jsem tam byl. Já zadarmo nic jsem neplatil. Pak jsem dostal zase na půl roku úplně jako směšný peníze. Ale aspoň jsem měl na tu svačinu, prostě, kterou jsem tam kupoval, že jo. No ale pak prostě dostaneš třeba kategorii, že prostě jsi prověřený časem. Ale musíš prostě ukázat, že mě přijde, musíš ukázat, přesně, jo. Že přijde s nataženýma rukama, všichni jdou takhle, umí hovno, nemají žádnou zkušenost a řeknou, dejte mi prachy, já vám ukážu. A jo, je to tak. Ale já přesně, co jsem chtěl říct, že jako jsem měl štěstí, že za mě to takhle fungovalo, že jsem tam prostě mohl být ten rok vlastně zadarmo. Teď mi už za ty stáže jako chcem vlastně prachy. Tak prostě jako, a zase není to jako stáže, přijď a koukej, jako, nebo to, ale prostě je tam edukace fakt, jako u nás zaplatíš, ale dostaneš prostě přednášky od fotbalových trenérů, od fyzia, od kondičáků, dostaneš jako kompletní balíček. Fakt ten týden jako stojí za to, ale není to taky to, co jsem dostal já třeba, no, to byla bomba. Jako já bych tohleto chtěl dělat v tom mojem novém angažmá, protože zase to je prostě masakr, že prostě člověk přijde z nějakého prostředí, z nějaký představy a vlastně klub, který je jakože špička, dejme tomu, tak vlastně ty už vidíš 150 věcí, ve kterém ty tam můžeš jako to zlepšit. A který tam nejsou. Přijď čas, finance, ochotu a to je celý. A teďka taky, jako myslíte si, že třeba já jsem tam za prachy teď? Že tam jezdím jako za prachy? Ne. Ale na moje rozhodnutí. Já říkám, já tady prostě chci, ať mám prostě půl roku na to tady poznávat to prostředí, chci půl roku na to, abych mohl poznávat ty holky, aby oni si zvykali na mě, protože my můžeme zjistit, že prostě to nefunguje. Jako reálně já to nemám nic. Ale jako z mých, jako z mojí iniciativy. To stejný, vyjde to nevím kdy, ale to je v podstatě jedno. Teď, ne. Takže tak. Take home message. Představte si, že před váma je plná P2. Bárek se začíná to a jsou to prváci. Představ si, že to jsou prostě fakt úplně začátečníci úplně ve všem. Tak co byste jim poradil? Nejvíc asi na začátku, když jsem měla takový ty rozhodnutí jako ano, ne, když jsem třeba chtěla někam jít nebo se pro něco rozhodovat, tak jsem si prostě vždycky jako řekla ano, zkusím to a většinou to jakoby vyšlo. A to jsem přesně třeba měla před tím kurzem, před tím vaším prvním, hrozně to byly 3000 stál ten kurz a já jsem takovou dobu, protože to bylo poprvé a takovou dobu jsem přemýšlela, protože to pro mě byly prostě jako velký peníze jako za jeden den
ale jako kdybych tam nešla, tak tě jakoby nikdy nepoznám a nedostanu se třeba na tu Spartu, neseděla bych vůbec tady a přesně to taky to rozhodnutí jako nebát se toho a pak když už se někam dostaneš, tak když něčemu nerozumíš, tak prostě to nemusíš říkat, že tomu nerozumíš, ale tak já jsem si to vždycky všechno napsala, prostě i z toho semináře, prostě to byly nějaký 2 slova a dohledáváš si to a prostě musíš jet fakt jakoby sám na sebe, aby pak když se s někým jako budeš bavit, abys mohl se dorovnat jako ty úrovně, když se teda někam chceš dostat a prostě nebát se, ptát se a psát komu můžeš a prostě si budovat tady tu cestu přes ty kontakty, protože sám už se teďka moc nikam nedostaneš. No. Takže být prostě odvážnej a ležet v tom na začátku x hodin a to je jediné, co tě někam může jako dostat. Jak bys to nazvala? Být odvážný. Být odvážný? Okay. To je takový to, co říkají vždycky ty kluci v tom kolečku před tím zápasem. Musíme být odvážný. jo. Ne, za mě, jako já to vždycky říkám, tím, že já jsem na toho tělocvika řešil vlastně, protože jsem věděl, že toho kondičáka zvládnu udělat mimo. Skrz kurzy, sebevzdělávání. Věděl jsem, že jako to prostě chci dělat, ale že chci mít nějaký zadní vrátka, proto ten tělocvik. Tak to říkám všem, že být proaktivní je vlastně jako to nejdůležitější. Být proaktivní, ptát se, umět se dobře zeptat, je strašně jako dobrý skill. Umět se dobře zeptat, umět poslouchat a prostě jako snažit se seznámit s těmi správnýma lidma, no. Bavit se s nima. A vůbec to nemusí být jako nic odborného, prostě se bavit jako normálně, jako nějakým způsobem se zblížit a už jenom to, že třeba ty lidi, že je znáš, když se s nimi bavíš o čemkoliv, tak ti nějakým způsobem posune, že každý ti má co dát. Ale hlavně jako to být proaktivní, to prostě to udělá nejvíc. Dělat věci navíc, jít do všeho s tím, že chceš vidět co nejvíc a získat od každého co nejvíc. Že to je to, co jako tady na té škole tě odliší od toho zbytku. A to je mega znát, když už třeba v tom prváku se profiluje někdo, kdo jako je jiný. To poznáš to hned. To poznáš hned. A jenom ještě navážu na to, co jsi říkal. Ta proaktivita, nebát se zeptat. Víceméně to byl jeden z důvodů, proč jsem dělal LTAčko. Ty jedeš na kurz, ne za 3000, ale za 1000, ale dolarů, nebo $2000. A dost často to jsou už třeba lidi, kteří jsou jakoby takhle a žádná prostě klička, žádný doleva doprava. A v podstatě ty se zeptáš a on tě úplně odpálí. Úplně tě odpálí. A ještě jsem i zažil, že vlastně jakoby tě jako potopí. A vlastně ty víš, jak by se argumentovala, ale vlastně už ani nemůžeš. Že on to prostě típne. Já to jenom třeba vidím jako i třeba s Márou, my jako když jsme začali bavit v tom prváku úplně random, jsme se potkali do nějaký přednášce a neměli jsme vůbec nic a my jsme se začali bavit, začali jsme chodit jako na kafe, povídat se o těch věcech a pak jsme prostě, já jsem se třeba dostala na tu Spartu a byli jsme oboda úplně baru, jako to je neskutečný. Pak se Mára dostala na Slavě a my jsme říkali, tyjo, tak jako koukej na nás, jako my jsme tady před rokem o tom si tady sněli někde u kafe a teď prostě tady jsme a pak třeba i to LTAčko a takhle a tady celý 3 roky jako ty úspěchy si chodíme tak jako spolu, úplně od toho, že jsme se potkali na nějaký přednášce jako mojí nějaký první a teď tady prostě můžeme sedět jako spolu za ty 3 roky a koukáme se na to, kam je reálně možný jako se za 3 roky dostat. Ale je to jenom tím, že prostě děláte ty věci navíc a že o tom přemýšlíte. Za mě to není jako prostě to by mohl být každý. Jako reálně každý, nebo ne každý zase, ale prostě jako. Ale to, že člověk prostě jako chce a jde tomu, jít tomu prostě naproti. A jako jakýmkoliv smyslem už jenom to, že třeba najít si někoho, kdo prostě je vejš než ty a s ním se bavit, nebo někoho třeba na stejný úrovni a teď spolu vymýšlíte vlastně jako něco, co vás oba posouvá. Tak jako super. No. I třeba to opakování, že třeba slyšíš to, co už znáš a slyšíš to od jiných lidí, tak je nějaký jako buď třeba jako ujištění, nebo třeba vyvolá nový otázky a to je taky super. Jo. Mě hlavně nejvíc baví prostě, když už jakoby jsou to studenti, se kterými můžu diskutovat. Protože, jo, tak ty jsi měla baru, ne? Vlastně ještě neměla. Ty neměla zkoušku. Tak jakože prostě to je takový, že jak ty lidi nejsou jako aktivní, že mě tady z těch našich spolužáků jako
Až na tu moji partu mě tady nikdo nemá rád. Fakt, protože já prostě do toho reju a ptám se na ty věci a prostě ty lidi to jakoby nezajímá a oni fakt jakoby mají třeba ze mě nervy, když tam jsem. A jako mě to třeba i řeknou, že se nediví, že jsou nervózní, když tam třeba stojím já, protože prostě už se bojej docela a vím, že mám takovou jakoby pozici, že prostě ta třída fakt jakoby nic, to je prostě... Tak za mě je to o tom, jako co to chceš jako třískat prostě, no. Ale zase říkám, já prostě těm lidem to nemám za zlý. Protože fakt někdo jako ještě v magistru nemusí vědět, co chce dělat. Prostě. Jo. Aha, ale tady je půlka lidí, který jako bohužel. To fakt mají jakoby výplň času, jakoby jenom. Ať má, lepší než fetovali. To je pravda. Jo, jako no, určitě, jako tak jako já to beru tak, že prostě ty lidi, a tady jsou i ty, co je to třeba nezajímá, ale ty víš, že on to může bojkotovat celých 5 let. Na konci pak jako zjistí, jo, to vlastně bylo docela fajn, tak svoje děti povedu ke sportu. Skvělý. Víš, že je tohle jde. Mně třeba přijde, že jako spousta těch jakoby, lidí, co se mnou je na tom učitelském oboru, tak jako fakt z nich jako spousta buď už učí, anebo fakt jako chtějí učit. Že vlastně ta škola i trošku jako brzdí v tom, že oni by jakoby chtěli, což jako taky ty vlastně, že jo, nemůžeš vlastně po 3 letech hned jako být mistr světa, ale už jenom to, že chtějí a jsou to zapálený, snaží se získávat tu praxi, tak to je bomba, ne? Jako, že fakt jako, že ten učitel není prostě jenom to, tak nevím, kam bych šel, půjdu na učitele, tělák mě baví, ale víš, jako, že ty lidi fakt jako chtějí udělat změnu a to je super prostě, i ty učitelé, tam je ten základ, to je prostě, ne my kondičáci, ty učitelé jsou jakoby ten základ toho všeho, co ti má dát ten hlavní rozvoj. Jo. To jsem říkal i, myslím, že u Rádi, že vlastně ty lidi, kteří plivou na to TVS, tak si mají uvědomit primárně, že to je jako učitel. No. Ukažte mi učitele, který ovládá, nevím, kontrakce, svalový, který umí udělat prostě gym. Učitel tělesné výchovy, no, prostě to není jako reálně skoro nikdo. Takže to musí taky lidi rozlišit. Tady tohle tady kondiční trenér, ale TVS, to je fakt jako, že tělocvikář a myslím si upřímně, že na tělocvikáře v určitých věcech je to nadstandard. V určitých věcech. Některých věcech asi. No tak nám třeba i ten tělocvik, když mají dobrý v té škole, nám to hrozně pomůže. Jakoby hrozně nám to pomáhá, jakoby když to dítě má nějaký takový normální jakoby motorický projev a jde to hrozně znát. A mě třeba i teďka hráčka minulý týden říkala, že normálně dělá ona rozcvičky na těláku a že dělá prostě ty, co dělám prostě jako já, že prostě učitelka jí řekla, že to dělá a ona je normálně učí jako sprintovou mechaniku na těláku. Já jsem byla úplně čuvy, no. Že s ním teďka dělala oči, jako izometrii na oči na těláku. Říká, co ti na to jako říkali. Oni vůbec se na to netvářili, ale tak to už je trošku přestěl, okay. Ale jako víš co, ty zase jako za mě otázka ještě, co všechno by ten hráč měl vědět. Když ví moc, tak už to taky nehodí. Nesmí vidět až moc. Tak třeba jsem rozmohl takový nešvar, tím, že máme ty data. Tak máš tablet, prostě je tam krásně všechno vidět. A mám prostě jako dohodu s hráčem, že se jako nesmí koukat na data. Je třeba jako někdy OK, ale prostě to, aby prostě první věc, co když slezou z zápasu nebo z tréninku, tak prostě se nahnuli takhle kolečko k tabletu a zkoumali data. Asi ne, jako od toho jsme tam od toho placený, vy se soustředíte na fotbal. Jako, tohle je náš job. Prostě. A neřešte, jako, že kolik si nasprintoval, řeš, kolik si udělal dobrých pasů. To třeba na repre, to mám úhlek tak, že vlastně my máme nějaký prostě KPI metriky, které jsou prostě pro nás naprosto klíčový. A my máme dlouhodobě problém prostě sbírat intenzitu. To je podle mě v celém jako ženském fotbale. A oni i třeba fakt jako po tom tréninku nebo za mnou přijdou, trenér, bylo to dneska už dobrý? Takhle se zeptám. A říkám, pojď se podívat tady prostě zóna 5, dívej se, tady bychom ještě potřebovali. Dobře, trenér, ještě prostě. A to děláme třeba jako taky, ale a je to fajn, když se jako zajímají, že jako co může být lepší, ale oni pak často chodí s tím, že tak kolik doběhat.
Jo, a to je přesně ono. Jo, že prostě, jakoby to je přesně. Ten přístup vlastně oni si záleží. jdou, přesně, oni si jdou pro, jako, v uvozovkách pro stejnou informaci. Ale s jiným záměrem. Tak. Že vlastně ty holky chodí co zlepšit, jestli prostě jakoby jsou OK, a ty jsi to popsal jako, že prostě mají ten negativní ten. Z toho prostě to. A teď právě punishment, tělesná výchova, punishment v podstatě čehokoliv, jsou fyzický tresty. Jaký output budeš mít, když vlastně jako veškerý to, co děláš, je fyzický. Vlastně, jakoby ty jsi trestán fyzickou aktivitu. Negativní, jo. Jako přemýšlím na to jako dlouhou dobu, prostě a zase já se na druhou stranu dívám, OK, vidím, že prostě třeba u házenkářů nebo u her sportu jsou prostě přetížený prostě přední, delty, prsní a tohle, no tak já dávám normálně trest, kroužení, prostě jak jakoby snowman, Jo. sněhuláčka prostě. A třeba ještě, promiň, ještě, že do toho vlastně jako skáču, vlastně třeba, jak se říká jako punishment, tak třeba jako i když ty kluci vlastně doběhávají, tak jsme třeba přesně, jak tam byl ten nešvar, že to brali jako trest. Za trest, no přesně, jo, to takhle bylo nastavené. Jo, ale vlastně jako to není trest, to je vlastně pro jejich dobro, my jsme to přesně říkali, hele kluci, to jako není, že málo běháte, tak tady máte trest, jako často třeba za to nemůžeš, že málo běháš, prostě ta pozice charakter to prostě neumožní, ale my potřebujeme těch pár z vás, kteří se do toho náhodou nedostali, se doběhat v nějaký kvalitě, protože jinak hrozí riziko zranění. A pak je hrozně rozdíl, když přijde borec a zeptá se tak kolik a jako jde a vlastně řeší furt jenom to, kolik doběhává a pak přijde borec a ptá se, hele Amáro, jako, a proč vlastně, já jsem slyšel tady a mu to vysvětlil, on, OK, a pak vlastně ty mu řekneš, tak si jej 2 vápna a on jde, protože že chápe, že musí a že to není trest a dělá to bez problému a to je hrozný rozdíl. Už jenom to, že vlastně máš to na konci tréninku, tak odcházíš z toho tréninku s tím pocitem, třeba, že dobrý hry, anebo to, že jsi musel pak doběhat 4 štířky. A to, jak ty 4 štířky vnímáš, ovlivňuje to, jak z toho tréninku odcházíš, to znamená celkový output, jo? Jo. To je zase od nějaký edukace, je to složitý. Mně se líbí třeba, že když máme na rok doběhy po zápase, tak tam z větší části zůstává celý realizát a třeba kolikrát i hlavní trenér mají pozbuzuje ty hráče. S každou si prostě potom plácneš. Jo, a berou to fakt, jakože prostě pojďme to posunout. Dobrý, no tak jo, tak díky za váš čas. Já díky. Děkuji ti za skvělý intro. Díky moc, ještě můžeš udělat outro. Ale rychle, už potřebuji na trénink. Děkujeme za dnešní poslech a poslechněte si i díl další. Děkujeme. A mám to říkat do toho. Jo. Ahoj. Počkej. Ale jde to tak, že fakt je to jako prostě zase jako komfortní zóna, jak jste na to snáší. Musíš být jedno. Ahoj, my jsme Bára a Mára. Jo. Tak to je ještě zítra, ty mámu. Větu musí být kancel, ty trénink, říkáš, Já bych tu zkoušel. No, to třeba se stříhat,